čau. Dlouho nebyl kávičkářský vlog. Takže, ECM Technika 5 Profi kávovar. K tomu mlýnek Niche Duo z Anglie. A k tomu z Olomouce Café Kodo s kávou Excelso Huila. A je to kolumbijská káva. Jak se to správně čte, mě můžete poučit v komentářích. Já už jsem z toho nějaký kafe zkoušel. Výborná káva, čokoládový tóny, poměrně hodně výrazná, protože Café Kodo dělá tmavší roast. Rozhodně to není nic, co by bylo úplně do tmavého lesku, úplně přestřelený, ale je to trošilinku tmavší. Rozhodně to není žádnej přestřel, přepražený, přepečený, kde by ty oleje byly na povrchu zrna už a bylo to celý lesklý a bylo to prostě hrozný. Jo. Tady ta káva je neskutečně dobrá na kapučíno. Když jsme z toho ze Soňou dělali poprvé kapučíno, bylo to fakt parádní a v té kooperaci s mlíkem neuvěřitelný. Já si dneska zkusím udělat šotík, jeden, jakože na ochutnávku. To hodíme z tohodle IMS sítka v nahé páce. Když tak mi s tím pomůže Soňa a potom nám udělám kafe. Udělám nám kapučo, který už bych měl mít snad, doufám, vychytaný. OK. Takže jdeme na to. Rožneme si ještě tady a máme pohodičku, parádičku. Já si připravím mletí. Výhodou mlínku, jako je Niche Duo, je, že jsem hodně variabilní, co se týká nastavení mlecích kamenů. Mám velký prstenec, kterým si nastavuju mikrometriku a jsem mega spokojený. Co se týká váhy, nemám žádný extrémní přepál, nějakou bluetoothovou váhu nebo něco. Funguje výborně, je citlivá, je přesná, což mě jako celkově bohatě stačí. Tak, tady by porce do téhleté páky vycházela na nějakých 12,5-13 gramů. Já tam nechám něco málo přes 13. A budeme zároveň s tím odvažovat shot té kávy. Teď nezbývá, než si chvilku počkat. Tak asi takovou chvilku. Než se všechno rozehřeje, připraví, kafe namletý. Wow. Ta káva mě i takhle znamletá, krásně voní po oříšcích, plus mě tam táhne něco jako hrozný, nebo něco takového z toho mletí. Ale hrozně mě už se opět takový spodní tón. Ready. Super. Takže. A používám i screen pack. Pojďme na to. Pěkně, nikde žádnej channeling. Ten zvuk je nádherný. Otevřeme tomu naplno. Na 15 začnu přivírat. Tak. A stopka. Ty brďo. Wow, strašně krásná hutná kréma. To vypadá fakt mega hezky. Čokoláda. A to ovocný. Hele, není to kafe. Není to takový to extrémně výrazný kafe, ze kterého by se mi zatínaly i prsty na nohou v pěst. Jsem s tím hodně v pohodě.
A ta ovocnost je úplně na pozadí, úplně někde ztracená vzadu a strašně fakt připomíná hrozen nebo něco takového. Takový dosladká. Není to špatný. Je to dobrý. Je to dobrý. Na to, že já mám zatím Skodo, teda vyzkoušenou jenom jejich směsku Café Kodo, tak tohle toto mi chutná. Jdeme na cappuccino. Teď to bude zase trošičku jiná magie. Já už na to mám zařízený objednaný malý deníček, úplně mini, malinkatý notýsek A7, do kterého si budu psát druhý káv, optimální nastavení mlýnku plus gramáž. Tak, teď dáme prohřát tuhletu velkou páku. A tady bych řekl, že bych to šoupl na 11, číslo 11 a dáme tam 23 gramů kávy. Což je poměrně hodně, ale já jsem teďkom na jeden shot vlastně měl 13 gramů kávy, takže je to míň, než jsem měl teďka. Rovných 23. Takže jemnější mletí a hodně větší gramáž. A toto šlo rychle, takže připravený. Tak. Jsem to možná vzal moc na přísno. Ne, dobrý. OK. To je úplně krásný myší ocásek. Hodně dobrý. Naplno. Třicet vteřin, stopka. Strašně krásná dvoubarevná kréma a nádherně rozvrstvená. Obrovsky se mi to líbí. Mlíko vypadá úplně super fantasticky. Takže tady nemělo být nic, co by nám zabránilo udělat super cappuccino. Dobrý a povedený, takže jedno pro ženu. Dobrou chuť, manželko. Ten kamenej zvuk při tom tiknutí je fantastický. Magnifik. To je správný cappuccino. Dlouho se mě takhle vybalancovaný cappuccino nepovedlo. Mám z toho oříškový dojem. S trochou s takovou jako tabulkou mléčné čokolády. A k tomu zase něco v pozadí malinko ovocného. A teď už nejsem schopen to identifikovat vůbec. Ale toto je přesně tak, jak já si představuju cappuccino. Dostanu krémový, čokoládový, dostanu takový jako... Takže kdybych si to někdy zapomněl napsat, 23 gramů a nastavení mlýnku na 11... Ta absolutně nejlepší forma zatím, jakou jsem vychytal s touhletou kávou. Wow! Největší sranda na tom je, že stejně jako všechno, co je dobrý. Dobrý jídlo, taky dobrý kafe. Trvá dvakrát, třikrát, čtyřikrát tak dlouho ho připravit, než se vypije. Fakt! Tady tyhle ty různý espressa a cappuccina a tak dále nejsou kávičky na vychutnávání. Ten nápoj by se měl připravovat, aby byl rychle pitelný, i hned pitelný, neměl by být horký, takže naprostá většina hospod nebo restaurací, kde vám udělají cappuccino, který je horký a na který musíš foukat, nebo třeba na letišti, a nebo třeba na nádraží, co vám udělají cappuccino, je prostě tragédie. Takhle prostě otočíš hrnek a piješ.
a necamrat se s tím, že pak se to vysráží, sedne si to mlíko a všecko a je to absolutně o ničem. Ideálně na 3 hlty kapučo. Lup, lup, lup. A další si prosím. Jsem rád, že chutnalo. Ještě zbytek mlíčka, tak si vypláchneme hrnek. Ježíš, já se snažím dělat latte art i v tomhletom, tyjo. To je zlý. Vy mě do komentářů dejte vědět vaše nejoblíbenější kafe. Samozřejmě očekávám snužku dadáků a jehlavanek. Každopádně vím, že tady mám v chatu na Twitchi rozmlsaný lidi, co se týče Kikafečka, Kodo Kafe, Kofio a podobně. Tak prosím komentujte, jinak na YouTube budete zároveň s tím odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi Kofi, protože Kofi my máme rádi. Čau, čau, čau.